Přistoupíme k 11. změna ve finančním výboru. Zastupitel bakalář Jiří Sokor dne 12.12.2018 rezignoval na kresi. To opravdu 19. dne dnes se oficiálně oznamuje svoji rezignaci v souvislosti, že byl řízen výbor a v souvislosti s tím, jak jsme se dohadovali, že podle mě to měly situace nemusí vypadat. Těm rady jsem to oznamoval 12. určitě samozřejmě ten materiál tím pádem zcela správný. Dobře, tak já teda pro mě platí, že dne 19. oznámil svou rezignaci na funkci člena finančního výboru a navrhl paní Emu Suchorovou, tržní 451 a Vypčice na Vltavou. To je reference. Jestli k tomu chceme diskuzi, to nevadí, že jo, to je v pořádku. Zatím bych vám jenom přečetl, tedy jak by znělo usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí rezignaci bakalářského Sokora z členství ve finančním výboru. Zastupitelstvo města jmenuje členkou finančního výboru paní Evu Suchorovou, tržní 451, Vrbčice na Vltavě. Vyhovuje, takže kdo je pro přijetí? Já bych si ještě ano. Dobrý den, já jsem předsedkyně finančního výboru, paní Suchorová. Děkuji za vaše děkuji za vaši ochotu a rád bych vás poprosila stejně tak, co jsme to tady dělali na ustavujícím zastupitelstvu, jestli byste se maličko představila a představila teďka. Odborně. A posledních 20 let jsem pracovala a bance, kde jsem měla na starosti provozní účetnictví a celý vlastně banky. To znamená, že jsem se starala o provoz, ne přímo jako o bankovní činnost, ale o celý provoz banky. Předtím jsem ještě pracovala a v jiných orgánech, kde jsem měla na starosti vlastně jako a celou ekonomii. Tady jsem měla na starosti jenom provozní účetnictví. Jestli teda měla jsem 630 podřízených s tím, že se to postupně zredukovalo na 15. A dělali jsme tam a vlastně došlé faktury, vydané faktury, mzdy, a co ještě, a banka měla taky nějaký skladový účetnictví, nějaký vystavený faktury, prostě tak jako každá jiná organizace, odmyslete si o toho bankovnictví. Určitě děkuji za to podstatu věci. Naše usnesení tedy, pokud další nemáte nikdo nic, tak naše usnesení tedy principiálně zní, že bereme na vědomí rezignaci bakaláře Jiřího Sokora v tomto výboru, finančním výboru a jmenujeme členkou finančního výboru paní Evu Suchorovou, tržní 451 Lipčice na Vltavu. Kdo je pro přijetí usnesení? Proti, takže se nikdo. Dostáváme se do bodu 2.